Ahoj, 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 jmenuji se Kalitlas u hry Amnesia. Pád do temnoty. Dneska pokročíme opět dále. Dneska se vydáme do knihovny. Archivu, říkejte si tomu, jak chcete. Knihovna, archiv. Jedno z toho to je. Ve starém archivu jsme se nacházeli ze začátku. Nyní ovšem postupujeme dále. Jsem rád teda, že ten první díl měl takový ohlas a... Alexandře. Je to uvnitř toho hradu. Svým způsobem. Ona mu přinesl lampu. Byl jsi v té palírně, ne? Když jde mezi dílama a značná mezera, tak jsem šla, aby nebyla zase taková. No, jak si to nazval? Ale... Vnitřní svatyně má nejcennější komnata Danieli. A leží až za palírnou. Vlastně... Leží pod základním kamenem Brennenburg. No dobrý, už jste domluvili, pánové. No. Když teda... Snažil jsem se, aby tam teda nebyl zase takový rozdíl... mezi těma dílama, ale... Nemůžu být nejsem všemohoucí, abych to zvládal. Takže prostě... A nemůžu se jen tak prostě tady vycucat víc dílu jen tak najednou, no. Takže... jsem to prostě musel rozkouskovat takhle. Mám v plánu původně, že tady to vyjde nějak v lednu, takže jako by nebo, no, leden, takže... Buď to leden, nebo později, ale spíš leden. A pak až bych dal toho rezidenta. Toho budu mít na disku a pak to připravím vlastně, to pak si to připravím. Takže teď teda zaměříme do knihovny. Hele, co to bylo za zvuk? Boha. Jo, tady měli knihovna teda. Archiv, říkejte si tomu, jak chcete. Cesta do důru znamená projet přes Canterbury. Vyradila si přitom čas na povinnou návštěvu domova, aby se vyhnul pocitu viny, že zanedbává rodinu. Zajímalo by mě, kdo je chlap, za koho hrajem, nebo... To jsou texty někoho jiného, ale... Mě zajímalo, kterou povídkou, jestli by inspirovaný určitou nějakou povídku. By mě docela zajímalo, jestli to inspirovaný povídku Lovecrafta, nebo Pola, jednoho z nich to možná bude inspirovaný. Ale to se nedovím asi. Hádám, že se to nedovím. Čí povídkou je to inspirovaný a jdeme dál. Koukám, tady je. Tady máme otevřeno. Tak stejně. 16. května 1839. Neúnavné africké slunce jako by se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném vedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat. Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku zajímavá historka, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se za ní skrývá něco víc. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory.
Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. Dobré, co máme tady? Any fucking time. Stop wasting my time, people. Nic, kam jde nikud tady nebylo, super. Tady by pak mělo být ještě, jakoby, jo, katalogy. Tady bychom se měli asi setkat s prvním monstrem. Takže se tady pak zažil pěkný fucking kram. Ale ne zas takový, abych jako se fakt bál, to spíš jenom zdrhnul jenom kousíček, ale kdybyste chtěli Justin, tak si pak taky řekněte, to taky možná točit. Co to má na nic, nic a zhola nic, ne přesadlo. Tak vidíte, já už jsem si říkal, že tady nic nebude. A oživsko, že jo. Wilhelmova smlouva. Tímto Alexandrovi, baronovi z Brandenburgu, nabízím své oddané služby. Tato smlouva bude platit celé 3 roky. Po jejichž uplynutí mě bude navrácena svoboda. Po uplynutí mého závazku Alexandra, baron z Brandenburgu, doporučí mé služby na pruském královském dvoře a ve svatyni řádu Černého orla. Nech žádný člověk neporuší tuto pečeť. Wilhelm z rodu Gerichů. Jak jsem říkal v prvním díle, budu pročítat takhle ty dokumenty, co tady jsou různě. I kdyby se nevíc dlouhý, tak je prostě budu pročítat. Takže jako, když tak si to přeskakujte, nebo prostě aspoň si to nemusíte pročítat, a i když to znáte. Ale i kdybych to hrál na půl tisící tý, tak to stejně budu takhle komentovat, protože prostě hold amnézie, to prostě patří mezi tomu srdcovky, stejně jako Resident Evil, jak jsem říkal. Resident Evil je prostě už taková nostalgická nutnost, ale co se týká těch novějších her nebo novějších. Tohle je vlastně 10 let stará hra, vlastně už bylo 11 let stará hra. 17. května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strasti plné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám ve tmě. Byl jsem v pasti. No, really? Co ti na to říct? Byl jsi v pasti, máš pravdu, byl jsi v pasti, Danieli. A já teď nevím, kudy jsem přišel. Mám takový pocit, že se vyjáme tu nejhračí.
lanternička, zahodíme. Hej. Co to bylo? Já to nebyl. Staré svazky. A já myslím, že tam jsou napsané zkazky, jo. Tak. Dobrý. Hele, truba. Truba. Koš. Olej. Křesadílko. A nic víc? Tak to jsem mi změnil zase rám, že jsem sem šel kvůli olej a křesadlu. No. Jako tady už bude někde ta potvora, takže jako chodit, takže... Jako já se netěším, tady už by někde měla chodit právě ta potvora. Nic. Nic. A... Fucking nothing. Aha. To je co, to je místní folklor. Tam se jak si nedostane do folkloru. Co to bylo? Co to do prdele bylo? Tell me. Tell me fucking everything. Jo, to spadly tady sutě. Kurňa. Já jak to neslyším, vidím, jak to prostě trhne ta kamera s sebou, tak je to tak nemusí. A s nebe jsou, dámy a pánové, se v prdeli. Co tak si dám jako temnější, tak takovou, takovou temnou část. Bez oleje. Jenom s křesadlama. Teď máme požehnaně, ale tak... Ty krásu. Hrad je starý a některá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvat dlouho a začnou se rozpadat. Stejně se jenom snažíme získat čas. Uděláme, co bude v našich silách. Nádvořími a klanbami toho moc nezmůžeme, ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. Dobře, dobře, Alexandře. A... Tak. Mapy, tady jsme byli u těch map, že jo, nebo... Tady jsem ještě nebyl vlastně, tady jsem nebyl. Já nebyl. Já tu nebyl, ale já debil. Já debil, tu nebyl. Přesadlo. Super. Jak jsme na tom cítili? Sněhé zdravě rozumě trošku jinde a já se tady takhle rožnu a co ty se zrožnu, stejně jsme blázni, stejně jsem byl do kolena. 17. května 1839. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny, než mi došlo, že to nemá smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal podél. Snažil jsem se nepropadnout panice a něco vymyslet. A v té chvíli upoutalo mou pozornost takové mdlé modré mihotání. Sotva jsem se vlekl, jak jsem měl zesláblé tělo. Ale nakonec jsem se silou vůle přiměl doplazit až k tomu okouzlujícímu světýlku. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelným nutkáním. Pohled jsem v temné nicotě hrobky. Jsem upřeně sledoval to tajemné světýlko. Když jsem se k němu dovlekl, sevřel jsem ho dychtivě v dlaních. Jeho mdlá záře mi klouzala mezi prsty. Teplo mé dlaně, jako by tu věc probudilo. Začala jasně jiskřit a unášet mě pryč. Odemykat neznámé vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk zvedaného kamene, na hlasy Arabů, kteří vzrušeně brbentili a odnášeli mě do bezpečí. Zatímco já zíral dodaleka a pevně tiskl ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštní relikvie. To
to mě kurně připomíná toho, to mě připomíná Lovecraftova, toho, ne Dagona, Lovecraftova volání Cthulhu, ne? Musíš si poslušit. Když aktivuješ první, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel. Ha? To pís. Nečíst. Místní folklor. Alštadt. Hrad Brandenburg. 1801. Dalším místem, kde se dochovala bohatá lidová tradice, je Alštadt, ležící v hloubi východních pruských lesů. Kolem této vesnice a jejím majestátním sousedu, hradu Brandenburg, už celá staletí kolují různé báchorky. Okolo ní zalesněné hory jsou malebné a pozeté jezírky jako perlami. Na celém kraji však ulpívá pach čehosi neblídného a chmurného. Když zkusíte promluvit s místními, pochopíte, odkud se vzali zvěsti o jejich široce zakořeněné pověrčivosti. Doporučuji poutníkům vyslechnout si pár místních napínavých historek. Určitě nebudete zklamáni. Každý starousedlík je podává trochu po svém, ale v jejich vyprávění se vyskytují určité motivy, které se opakují. To mi zase připomněla Rozumná věči od Lovecrafta. A teď já teď mám tak knížku rozečtenou, brzo na ní budu dělat tu recenzi, ale teď to jedno. Kanibalští marodéři. Tento příběh sahá až do dob 30leté války. Proslýchá se, že žoldáci, kteří za války dezertovali, se ztratili v okolních hlavních lesích a byli odsouzeni v nich pohutit až na věky věku. Jejich těla poháněná hříšným vědomím doznala hrůzných změn. Nesou stopy zohavení a strádání, jaké prožili v odloučení. Stali se lidskými troskami bez života. Za ta léta už je uzřeli mnozí a popisují je jako strašné přízraky. Tiše se toulají temnými hvozdy a zahambeně se skrývají před cizími zraky. Místní je nazývají kanibalskými marodéry. Neboť na rozdíl od jiných válečných zběhů a marodérů propadly touze unášet živé tvory. Když člověk zaslechne křik oběti zápasící o život ve špinavém těsném pytli, dovtípí se, že jeden z těchto přízraků právě unáší do lesa svou kořist. Co je k tomu vede? Nějaké zlověstné úmysly stojí za jejich činy. Nedokonaná návštěva. Na počátku 16. století navštívil Alštadt známý učenec Heinrich Cornelius Agrippa. Ubytoval se v hostinci a strávil ve vsi celkem 2 týdny. Celou tu dobu pátral v okolí po dochovaných památkách z dávné historie království. Přítomnost velkého učence upoutala pozornost řady významných osobností z kraje. Jeho jméno je často zmiňováno v místních dobových dokumentech z té doby. Jednoho dne odešel prozkoumat strž na severozápadních mítinách. Od té doby už se ve vsi neukázal. Je známo, že zhruba o 10 let později Heinrich zemřel v Grenoblu. Před smrtí popřel tvrzení, že by Gry Orštát navštívil, což je poněkud zvláštní. Kdo byl tedy ten záhadný muž, který je zavítal do ospalé vesničky hlouby pruských lesů? Co se s ním stalo? Nesmrtelný baron.
baron z Brandenburku, žije se svou rodinou samotářským životem na hradě poblíž Alštadt. A jako u většiny šlechtických rodů se i jeho rodokmenem a titulem táhnou různé klepy. Po událostech předcházejících hradnímu požáru na konci 16. století nám studium místní historie neposkytne téměř žádné informace. Dozvídáme se až o renovaci hradu panem Alexandrem šlechticem z Porýní, který se chopil role protektora pruského státu. Alexandr dopomohl kraji k rozkvětu a během svého předpokládaného života si získal velkou oblibu. Co se týče rodokmenu a dědictví, rodina byla vždycky velmi tajnůstkařská a dál narození a úmrtí Alexandra a jeho potomků nebyla nikdy přesně zmapována. To vedlo k domněnce, že tento baron je ve skutečnosti jeden a ten samý, který přišel z západu před více než 300 lety. Zažil dobu okupace a společně s významnými osobnostmi země se připojil k významnému pruskému šlechtickému řádu Černého orla. Tak jo, tohle byla teda taková vzdělávací minutka. Věřte mi, že jich tady bude hromada. Tady ty hře, já si tady musím zmapovat jenom knížky, které tady mám tahat. Tady je jedna. A druhá. To je třetí, jedna. Dva. Tady je. Tři. Tak jsem to stihnul, dobrý. Já si teda doplním možná lanternu jako. Takhle tak, kousíček jenom, ať to nemám, ať s tím zase neplejtvám. No a teď, jelikož budeme potřebovat jít do vinného sklípku nebo kam. Laboratoře nebo vinný sklípek, jedno z toho to bude. Tam jsem měl zamířit taky hlavně jako první, ale tak každý to hrajeme nějak. A další list. Jo, to je důležité taky pro nás, tady to. Uzavření vinného sklípku. Wilhelm a ta jeho hloupá lůza ohrožuje můj výzkum. Neuváženým nakládáním s lidskými subjekty. Opakuje se to pořád dokola a už mi dochází trpělivost. Místní Foyt vedlivě dohlíží na lesy a zabíjí mé služebníky. Je jen otázkou času, než se dostane na stopu, která ho zavede až v Brandenburgu. Musím Wilhelma a jeho lidi strčit po zámek, abych se vyhnul nepříjemnému zájmu místních. Dokud se z Čeřené vody neuklidní, nevytáhnou ze sklípku paty. Buď Foytovi lidé nakonec odtáhnou z okolí, nebo Wilhelmová čelátka vyhladují. Je mi jedno, co se stane dřív. A co ti hloupáci v podzemí třeba schníjí. Možná bych jim mohl nabídnout nějaké to víno. Jistým způsobem by to vyřešilo oba mé problémy. Tak jo, super, máte klíček od vinného sklípku. Máme klíček od sklípku, jdeme chlastat. Ale tak jo, jdeme chlastat. Vyjážíme se tady chlastat. A vidíme tady, ještě pana Granta. Pan Grunt. To byl Grunt. Chci jít Grunt. No. Jo, mám hezkých 25 minutek, co jsem nabraný. Já to nechci to dodržet přímo těch 25 minutách. Spíš jakoby nějak okolo těch
Okolo nějakých prostě těch lokací určitých, jakože uděláme zase něco, uděláme z kousíček, nechci to mít přímo na nějaký takhle to udělaný, na něco dělanýho, ale spíš na nějakým kousíček ty hry. Myslím si, že i takhle to pak běhuje líp, ale tady je taky hlavně o to, že nemám tolik času a koukám, jsme docela první prdeli teď, mám tady docela tři posráno za prdeli, doslova. No, uvidíme se u příštího partu, doufám, že se vám tady ten part líbil, pokud ano, zanechte like, komentář a adios!